A další. Tak. A již máte. Pěkně. Mají krásný výběh, počasí nic moc. Ale co děláme? Dneska je to a máme tady takhle dýně. Miláček už je, Verunka šla do přegu. Tady máme kozou rožec sibirský. Tady jsem, jo, takže kozorec sibirský, ten, co měl ty rohy velký. Tady máme takovou svíčku, holubku. Tady máme takové venku, krásně. Tady máme kozu krécka. Tady máte kozu kréckou. Tady vidíte, jak se krmí. Krásně. Tak. Tady přicházíme do pavilonu netopíru. Tak jo. Tady to lítá kolem. Tak. Tady máme další. Tak. A máme Dar chlupinka a klokánek o kalíkový kolon slatý. Tak vychází. Tak jsme pavilonu netopíru. Uj, to jsem na tak, co ti řeknu, že netopíry jsem ještě neviděla. Netopíry jsi ještě životně. Takový je altánek. A my pokračujeme. Medvěd barýbal a komentovaná kremní, ale to nic. Tak. A my víčka máme. Až ty se vykoktáš, jak se ti schoval. No. Tam je mládě. Kde? Aha. O, to je tak stejně velký. Tady to není moc. Jo, je vnější. Je. Já jsem věděl, proč jsem, že jo? Ale jako... tak já jsem sem šla dřív než ty. Akorát k netu filmu už nikdo nedostane. To bylo nejhorší, co mě mohlo potkat. Chtěl, že tam jeden jako lítal volně. To bylo odporné. Mě to vyletilo okolo ksichtu. Takže zjistili jsme, co nemám ráda, netopíry, obach. A my pokračujeme. Taky následuje pavilon lehátů. Tak jdem. Tak údajně tam nejsou pavilonu, ale jsou tady venku na vyhlídce. Máme jakoby takovou věcí mluvní, ale... Tady dole... To je taková jakoby věcí, no. Uvidíme.
Tady jsou záchody. Zde nejsou, ale tak se podíváme ještě dovnitř, ale uvidíme. Tak jsme tady u nějakých vlků. Tady jsou krásné bílé vlčici. Je jich tam ale 6, teďka utekl. Tam za rok trošku. Teď je vlk. Já nevím, tam je ta další jeskyně, tak možná, možná že tam budou ti, ti lehvarky. Víš, vevnitř, tady zatím jsi neměl žádný vnitřní vědět. A venku nejsou, no, je na ně zima. Jsou krásný, že? Ten je krásný. Teď se nám přibližuje. No. Tady, když jsem přišla, tak byli úplně tady v prostředku. Tak ho vidíte. Smečka jsou nádherný. Já ho chci domů. Munka by měla kamaráda. Byly krásný štěňata. Taky stále se hrají. Slyšíte vlky. Slyšíte ty vlčci. Jak to je bílo? A to mám tady má? Zákaz vstupu. Tak na zpátky. Na druhou stranu. Máte červený. Tady má. Krásně bijou. A jeden ještě tam vejš. Tam mi pokračujeme dál. Jinak je to vlk Hugosov z Anglie, Německa a Polska. Pochází. Je máte proti děcka. Takovou pavučinu. Je pavok. Nemáte jako názor, no. Pavučiní. My jdeme dál. Nemáte hnědský. Nedko. Nemáte jakoby mrtvolu. Mají dětská soutěž takovou a tak, to je máke z krašidla. Jakoby. Máme sovice sněžní. Tady máte pěkně, pěkně bílá je. Tady máte další. Tak. A pochází. Skoro pokračujeme dál. Máme chrapač kapský. Krásně spínká. Tak skupíme do afrického pavilonu tady Olomouci. Dalmanskalnský. Máme Dalmanskalní. Uvidíme zlatohlávek koužení brouk. Tak, tady máme Agana červenská, ještěvec
a želví, želví. Tady máme krásnou malou želvičku. Tu jsem neviděla. Tady tam zalezla. Teď zalezla. Malá želvička. Tady je malá želvička za tím kamenem. Kde? Už zašla za tím kamenem. Aha. Ty jsi asi nevšimla. A tady máme takovýho. Tady se hvalí gumu. A je to medvěd kalabský. Máme takový, ale nevím, co to je. Ještě ve žluto hrdí, to je on. Krásný. Tady máte oryx jihoafrický. Tak mám to výběhu. Tak. Takhle. Čo je tomu? Tady mám máke kozičky. A já vám řeknu jejich, jaký tady mají druh. Takže tady máme koza domácí. Rozdělená mlágata, kozí domácí, takhle. Tak pomalu stoupeme, stoupat. A co je hygienní? Kolik to má, to je náš hygienní vrána tu a jdeme k já. Tak jdeme. Miláč, jo. Tady máme otázky, kolik schodů z horní terasy je třeba vidět na vliku. Tady máme další, kdy byla věž po zadřízená veřejnosti. Zase když máte, můžete ve videu odpovídat na otázky. Takže tady máte další, jaké nadmořské výšce věž leží. Kdyby došlo k posledním úpravám na Olomoucké rozhledně. Tady máme takový výhled už. A my pokračujeme dál. Tady máme další odpověď. Jaký činnost má věž? Takhle máte výhled na zoo. Z
jakého materiálu je rozlehá vytvořená. Co? No. Ještě ne. Tuk? Mláček. Jak je malinká. Co? Ono je tady zakaženo tak moc. Výhled na Olomouc není. A tam je Olomouc. A tam jsme třeba byli v Radě Mlze. Na Jilíkové. Já mám další otázku. Pořádně se rozhodli někdy, jaká se jmenuje barokní stavba před vámi. Tak můžete hádat. Druhé vlky nelze zhlédnout. Takhle. Tady máme pohled na Africkou. Tady je si takhle vláček. Ale... Takhle je zlo. A my jdeme dál. Od starého počátku 19. let až do dnešních dnů bylo v našich zemích postaveno zemřiky. Tak. A jsme nahoře. Tady máte. Bazilika Náměstí paní Marie, který ten kostel. Bazilika, to je ono. A dám Olomouc milostivý mík. To máme vedle. Potom dálce máme kostel svatého Urbana. Potom dál je Oloma. Tady takový výhled máte. A super otázku máme. Jak vyskladuje zelená v zoo Olomouc? Znáte správnou odpověď, tak nám ji zašlete formou SMS na telefonní číslo 424 450 427 do konce října. Toto uvěděte rovněž svou e-mailovou adresu mého příjmení. Při vyhlasování správný odeží krásnou cenu, jako jsem nazval. A tady máte řešení. Jdeme dlouho. Tady máme další výstupu. Tady máme karta. A my jdeme k Kakockýmu Hermárdovi. Tak uvidíme, jestli ho najdeme opět. To je zatím. Tady máme takovýhle. A nevím, co to je.
jako kouká. Osmají, co to je? Tak. Kajka mu to, já jsem ti ty. Lehát. Kajmáke. Takovýho. Macouška. Miláček říká, že to kočička. Ne, je to kočička, je to kočička. Co to je? Kočička? Pro tím obráceně, že mu vychytím prdel. A kom, je to... A morozená mláďata. Lev... Berberský. Takže to lidi lev berberský. Má odpočinek. Jsi hrní. Že ani od co jsem nep... On se otočil. Neklep na něho. A či jak řekla, tak... Má se... na háku, že? No jo, jsi kočička krásná. Kočička ta. To já mám lvičky rád. Mořská akvária a pavilon šerem. Tak jdem na to. Tady jsou ty akvárka. Musím... Tady máte ty rybičky. Musím, to jsou akvárka, já mám rád. Tak... Tak mořský svět. Další. Takhle. Akvárka. Tady máme i další. Takovou rybičku. Krásný mořský svět. Tady máme další. Ty jsi velká, vík? Kapr. Ten je. Máš krásný hlouba. No, tady mám koně zvící. Tady máme, jo, takovou hlouba. Je krásný. Tak je krásný. Pokračujem. Jsme u dalšího akvárka. Nemám je kráčný kočkován. To má tlaky velikánský. Já to chci bolo.
Vy máte krásně. Tak se ještě vádí. Tak. Jak jsou ty rybičky pěkný. Tady mám malýho žraloka. Ty brdo. A to je malej. A on byla plouval ke mně. Tady máme dalšího žraloka. Jsou tady dva žraloci, já jsem to věděl. A tady máme to... To jsou žraloci. Koukejte na tu klambu. Počkej, až ho opluje, kam to bude. Až bude plavat tady ten zpátky. A ten velký. A podívej se na jeho klambu pěkně, tady tam to. Už já ho nestíhám vyfotit. Asi bych si to mohla nahrát. Co vyfot, to máš jen vteřinu, ne? A jak budete mít žel a další. Jsme v polském objektu a tady máme želva ostruhová. A jsi v telefonu, kterém blbě vidět. Mě to taky blbě, ale mám vyfocenou. Tady ta kočička, tak... Tady máme takovýho... A je... Já si jmenuji Lev Berberský. Neberský. Tady máme Galšelova. A je to Neberský znovu. Tady máme... Co to je asi nic? A, tam je šelmička. Přiblížím. Tak a je to americký a jaguláčer formula. Ale vidím jen jednoho toho amerického hlava. A tady máme. A je to jaguar černý forma. Oni mají rozdělení, každý spí někde jinde. A tady... Jo, jsou tam taky, tady jsou. A... Je tady marulé zelená mladáka. A, tam. Ten je venku. Tak aj mají všechny kosy. Na straně ještě něco. Kloka na nebocitě. Kloka. Kloka, ne? Jo, jo. A nějací ptáci, co to je za ptáky? Páv, myslím. Ne. A tady máme... Podívám se, ale to je takový dobytek, co mě nebere.
tady láme. Ale člověče, opět tady nemají vůbec moc. Nebo jsme je nějak minuli. Opice jemby nejsou asi. Jsme viděli akorát bouda. Smradlavýho. A tady jsou safari. Tady máš pštrosa. Je to pštros, to krčisko. A ty ložiska. No není to pštros. Mělačku, je o mě větší než pískor. Tady máme blbouda. Co to je za smrada? Kámo, zvedni hlavu. Čau. A tady se to nedá obejít, musíme jít nějak druhou stranu. Tak jo. Nemáte klokana. Mají takovou tuna, ubikaci domácí klokan. Čau, on pěkně, aby si ho vyfotil. Klokoša. Tak. Klokoš, já ti taky bliknu. Teď se otočil prdelo. A tady jich máme víc, víc? Po čem? Říkaj kluci. Tady máme, jo, tady máte i mlágátka. Máte hlad, aha, vy se krmíte. No jo, omývali se. A tady má taky pávy. Tady máme hosně. Máme šibenici. Jsou. No tak běž. No tak kde seš? No tak... Pavilon žiraf. No fuj. Tady má těch takhle. Zvládneme do pavilon žiraf. Tak jo. Taky uvidíte žirafy. Co tady máme? Angus humský je třeba modrý. Zdravíčka. Kdo? Jo, tady máte takhle a tady máte krásný žirafy. A teď byl prase, který byl ze spodu, ale... Tady má teď žirafy v místě. Tady odsadí na čuhovali, no, se nemají jazyka. Žirafa Roxhungova. Tady máte takhle. Takhle. Tady je malá želvička a tunská, želva tunská. Želva tunská. Tady má být turínská, obrovská a americká lipská. Ale kde pak je máme? Jo, tady je ještě. A je to turínská, obrovská. Krásný ještě. Tady máme hada a ten je hrubokší, domberský. Tady měl kamelon zelený, no, ale kamelonka, kde máme ten kamelon.
Tak, pokračujeme. No, tady máme takovou ještě na... Tak tady vidíme plameňáky, krásně. A já se s váma, my se s váma loučíme při další videí. Ahoj. Dávejte lajky, odběry a sledujte kanál Světkolem nás. Čau, čau.